Co vlastně v kapitole vizuální styl najdete? Co to vlastně vizuální styl je? Jde o samou podstatu užité grafiky, o reklamu, která se tak, jak i dnes známe, vyvíjela přibližně od první poloviny 19. století. Kapitola ukazuje podrobně vývoj, funkce a historii firmní i obecné reklamy. Seznamuje s vrcholnými tvůrci prvních reklamních plagátů i s vývojem a tříděním současných značek. Vysvětluje, co je firmní identita, jednotný vizuální styl, branding, co je obrazová značka, typografická značka, kombinovaná značka, co jsou značky dle délky užívání, jako jsou například dlouhodobé a krátkodobé. Vizualita je obraznost, tedy různě stylizovaný vzhled nějaké věci. Firmy, loga, malý i člověka, homo sapiens. Vizualita je zjednodušeně vnější, z pravidla stylizovaný kabát reality. Bez propagace a kvalitní prezentace svých produktů se dnes žádná firma neobejde. Ať je to korporátní firma nebo rodinné pekařství. Každá společnost či živnostník potřebuje najít svůj výrazový styl, jasně identifikovatelný k vyjádření své jedinečnosti. Obzvlášť když firma působí v oblasti s velkou konkurencí, tam je to převážně velmi důležité. Zvolit vhodný vizuální styl corporate design je úkol pro firmy a týmy lidí. Jestli se jim to daří, můžeme vidět všude kolem nás a posoudit sami. Tato kapitola ukazuje, jaké je potřeba proto znát souvislosti, aby se to dařilo.